Příjemný dobrý večer, tady je Nova Lucie Borhyová a noční televizní noviny. Policejní potápěči dnes prohledávali Vltavu u Kralup nad Vltavou. 46-letý muž z Kladenska tam hodil tělo své přítelkyně, kterou zavraždil před týdnem. Teď mu hrozí až 20-letý trest. Starostové obcí z okolí Velkých Karlovic se bouří. Nelíbí se jim přístup kraje k opravě silnice, která vede přes jejich obce na Slovensko. Po zimě je plná výtluků, s opravami se ale ještě prakticky ani nezačalo. Dnes byl v Praze představen nový připravovaný muzikál Quasimodo. Tentokrát, jak tvůrci slibují, půjde o zcela výjimečné představení. No a v čem konkrétně, tak to už zjišťoval reportér Tomáš Kraus.